Nevíte, že jsem zraněnej? Sepněte ho! Zdravotní důstojník Ratchet. Jsem přítel. Jsem Autobot. Tak proč utíkáš? Optimus vyslal tísňovou zprávu. Volám všechny autoboty. Jsme pod cíleným útokem. Přerušte veškerý kontakt s lidmi. Všichni se ukrýváme. Všechny Autoboty pronásledujou. Všichni jsme v nebezpečí. V Chicagu jsem přišel o sestru. U mě se soucitu nedočkáš. Lidi, co je to sláva? Teď je můj. Lockdown. Autoboti, Decepticoni, jste jako malé děti, pořád se jenom perete. Děláte ve vesmíru svinčík a já to pak musím uklízet. Jen jedno ti pomůže přežít. Řekni mi, kde se skrývá. Kde je Optimus Prime? Nikdy. Tady máš to své nikdy. Musím říct, že je pozoruhodné, jak nesmírně